Dámy a pánové, šťastný nový rok. Nevím, jak se slavili vy nový rok, já jsem měl covid. No, každopádně nový rok a nový koloběh hovínek. A jak na nový rok, tak po celý rok. Takže na nový rok, nebo možná ještě předtím, dropl do Mac. Další díl detektoru lži. Ano, kde byla taková kauzička řešená. Se Sergejem B. Která to asi byla, ptáte se diváci. kdo by to čekal, jaká kauza to bylo, která se řešila. Nejdřív si pustíme část detektoru lži, potom se koukneme na podcast a ještě my si nemůžeme pustit jednu věc, kterou bych vám rád pustil, ale řekneme si k tomu něco, co říkal pan Kubienka tý kauzičce na Hero Hero. No, jdeme začít, není čas ztrácet čas. Je pravda, co o tobě veřejně říká Tadeáš Kubienka? Ne. Nic z toho, co se říká, že se stalo, není pravda. Já vím, kde ta pravda leží, ale je brzo. Nebo vlastně ne brzo. Já ani, až to budu mít černé na bílém na papíře, tak to nebudu chtít rozpitvávat. Je to můj osobní boj a když vedu s někým osobní boj, tak to netám veřejně a nechci, aby mi někdo viděl do karet. Na to on Tadeáš reagoval tak, že vydali podcast, kdy vlastně řekl, že Barakuda stáhl tu žalobu, kdy veřejně to vypadá, že jako Tadeáš vyhrál samozřejmě. No. Já chci říct jenom jednu věc, jo. Když někdo stáhne žalobu, to hnedka neznamená, že jakoby to, co se tam děje, je pravda. Ten už je tady případ, bude těžký vyhrát. Zvlášť pokud se tady jedná v České republice o pomluvy, dokazování pomluv, do co řekl, slovo proti slovu, je to strašně těžké dokázat. No, hlavně, že jo, v tom prostředí jako internetu. No, jakože tady na tohle to vůbec není připravený ten systém a hlavně se v tom ani ti lidi nevyznají. Ti lidi, co tam sedějí, tak tohle to neznají, protože to jsou furt nové věci a není vůbec, že jo. To je jedna věc. Druhá věc je ještě, jak je ta žaloba samotná napsaná, je podle mě docela ridiculous. Jako to, co napsal ten právník, vlastně to vyšlo ten samý den, pár hodin potom, co vyšel ten demek. No. Jo, brá. To bylo jasný prostě. Já jenom, kámo, můžu se zeptat, jenom já úplně nechápu to, že tady, jak dlouho jsme se na tohle to koukali, jak dlouho tam Sergej mluvil o Tadeášovi, tak jako 30 sekund? Třeba. Minutu, ty vole. Bludi, udělají 41 minutovej, kámo, podcast. Ale je to content. Je to content, ale kámo, jak dlouho to chceš jako rozpitvávat, víš co? Teď už to jako, koho to už jako zajímalo, víš co? Sergej řekl, není to pravda, Tadeáš řekl, je to pravda, lžeš? Sergej řekl, ne, není to pravda, ty lžeš. A takhle se furt, vole, hádaj, vole, dobrý, jako to už zajímá. Jasně, tak jakoby, hele, čekali jsme, že tady Tadeáš vydá nějaký jako důkazy, protože jako pořád říkal, mám důkazy. Jo, je, pravda. Pak jako to vydal ty storyčka a nic tam v podstatě nebylo, jakože to bylo o ničem. To, že na tom bytě byl, okay, byl na tom bytě a bylo tam video s nějakou tou Borkou, která říkala něco, že jako tadík se tam zařádil, hahaha. Jo. A to je jenom OK, a to je všechno. Jakoby reálně je to slovo proti slovu a my nevíme, co se tam reálně dělo. Jakože můžete si myslet, že to je pravda, nebo to není pravda. Mně spíš jde o celou tu situaci, kdy prostě Tadeáš se teďka staví jako morální hodnota, která jako bojuje za ty práva a že jeho štve, že Sergej prostě udělal to, co udělal a že to prej dělá už hodně dlouhou dobu a Tadeáš s tím chce bojovat nějak, což tomu vůbec nevěřím. Jakoby sorry. Tadeáš není zrovna takový ten člověk, který by něco udělal pro nikoho jiného než sám sebe. To je real, to je celkem real. To si řekl hezky. To bylo, jo, ale kámo, jakže sorry. Je to jasný, že na tom hantí prostě views, hantí na tom. Jo, tak jako jasně. A relevanci. Jo, no, to jako určitě. Ale ty vole, já furt jako nechápu, proč do hajzlu se tohle se jako řeší, víš co. Je to, i kdy, jestli se něco stalo, teď to je přece jedno, ne? Já chápu, že jako je vtipný to, že Sergej B je dealer a prostě vole. No jasně. Že je to prostě drž nějak a tohle co, najednou by mě něco s Kubienkou, víš co, tak je to takový jako haha, minimálně funny, ale i kdyby se něco stalo, tak reálně je to jako nějak nemá důvod srát, nebo víš co, je to celý, ale je tohle slupek hovru. Tebe ne, ale zase tady jde o ty lidi kolem, že v tom rapu je to přece jenom mnohem víc homofobní prostředí, než jako to asi, jo, no. Jakákoliv komunita tady, protože vole, co si budeme, žijeme v Česku, víme, jak se tady k těm LGBT lidem staví, víme jako, jak se k tomu staví rapeři a tak dále,
který si hrajou na mačo lidi. Já to chápu. Zase musíme chápat, ale to, co lidi dělají ve svém soukromí, si dělají ve svém soukromí. A přijde mi jako, jestli je to pravda, není to pravda, je to jako mě je to ve finále jedno. Jo, to, že jediný, co zatím dokázal tady až je, že byl na tom bytě. A to je tak všechno. A o všechno ostatní je slovo proti slovu. Zatím jako. Já jsem ještě neviděl nic. Kamu, já nevím, co by mě přesvědčilo, že to je jako, že to je realita. Já jsem už tohle z té kauzy unavený, kam, protože já jsem nečekal, že se k tomu zase vrátí. Ty vole, no, vůbec. Myslel jsem, že jo, Sergej teda podávám žalobu, tam takhle napleskal na Instastories, že jo, a myslel jsem si, OK, asi takhle hotovo, protože, že jo, tady až kdyby se k tomu nějak vyjadřoval mezi tím, co se tahle věc řeší, že jo, tak může. No jasně, tak se to použije proti němu. Tak se to použije proti němu, no. Tak jsem myslel, že takhle je to hotový nějak a nic víc jako nedozvíme. A ejhle, kámo, ono se to patla. Omlouvám se, já jako. No, japuješ. Docela japuju, já vím, omlouvám se, ale to, o čem já chci momentálně vaflovat, je to, že se mi hrozně líbí, jak tady až po tom, co vyhrotil toho 13letýho kluka na Instagramu, jak změnil vizáž, kámo, nebo vizáž. Odbarvil si vlasy, kámo. První podcast vypadal jako, že se mění a tohleto, a že vlastně je tady úplně nový člověk, úplně nový Tadeáš a vole. Bizarní žaloba Sergeje B, vole. A jsem zpátky, kundy. Děcka, dnešní epizoda bude taková veselná, osvěžující a vtipná, protože tady dneska oslavíme a probereme Sergeje B a to, že Sergej B stáhl žalobu, protože ví, že by tento případ prohrál. Děcka, ani nevíte, kolik peněz jsem dal mému šikovnému právníkovi za to, aby konečně tady ten moment nastal. Byl jsem přesvědčen, že bude i soud, protože jsem si říkal, že jsou hloupí, protože už je z toho, jak to je napsané, tak kde ví, že jsou to hlupáci. Ale očividně dostali trošku kousek rozumu a došlo jim po mojí odpovědi na žalobu, kterou se dneska trošku jako rozeberem. A mimo jiné si rozebereme i to, co se vlastně mezi váma stalo, protože ty jsi to oficiálně nikdy jakoby neodvyprávěl. To bych chtěla tak jako na začátek tady se trošku zastat Tadeáška, protože všichni z něho dělali toho zmi***a, přitom on reálně nebyl ten, co to vytáhl. Já jsem řekl Ne, on jenom to řekl dalších, vole, 30 lidem, který to roznesli dál, vole, ale on to nevytáhl. Jako já, co jsem pochopil já, tak to vytáhla nějaká jeho kámoška, ne? Nebo lidi, kteří byli na tom bytě. Kámo, já nevím, jako já jsem to taky slyšel teda, že to vytáhlo. Já jsem to slyšel trošku jako ještě taky jinak, ale víš co, kde je ta pravda zase, víš co, ale na jednu stranu někdo to musel zjistit jako od Tadeáše, vole, prostě nějak. No jasně, ale když on chodil do těch, všude byl von, vole, kdy se o tom bavil, najednou se k tomu měl strašnou potřebu vyjadřovat von. No, jakože, jakože buďme zase real, jo, tohle to. Jasně, někdo to vytáhl a on mohl být jakože, já nevím, kámo, lidi něco říkají, prostě necháme to být, ale on prostě jako k tomu šel naproti a potvrzoval jako ty věci akorát. A já jsem teda slyšel, že něco vytáhla nebo i ukázala samotná jako Denča, jo. Jednomu nejmenovanému tvůrci. Ale to já tady jenom tak japuju kolem a nemusí to být vůbec pravda. Dobře. Protože jsi na to ptali, poté co to vytáhli cizí lidi. A pak jsem řekl, že je výsměch jeho žaloba, že mě se zažalovat za to, že jsem mu dobře vysakl pédo, což je pravda. A což se o něm říct nedá, protože jeho sucking skills byly úplně nulové. To je crazy. Co? Jeho kde to žijem? Kámo, já nevím, já už si začínám myslet, že tohle to prostě je jejich obživa, co si budeme. No to určitě. Dělat drama. A tady až je vidět, že se v tom vyžívá, jak stáhli tu žalobu, tak to vypadá jako, že vyhrál. Ale já nevím, no, to je. Já teda nevím, ale dobře, oni stáhli žalobu, teďka oni udělali tohle video a já si myslím, že teďka jakoby furt ještě něco se mohlo stát, ještě něco přijít, víš co? Já být Tadeášem, tak zase, vole, přemýšlím nad tím, že mě přijde něco dalšího, vole, zase on z toho bude brečet, vole, že tam k němu někdo přišel, víš co? Já vím, že tohle se to dělá kvůli tomu, že to je content. Co si budeme, jako je jasný, že tohle je pro něj content, tohle je, jak Tadeáš vydělává peníze, jak zůstává relevantní. Tak jasně no. Takže, negativní dopad na prodeje na e-shopu Žalobce. Za prvé, e-shop Žalobce z kerokura.cz, blablabla, po publikaci pomluvy veřejnými médii zaznamenal okamžitě slabší prodeje navzory tomu, že čísla sledujících na Instagramu u Žalobce mírně vzrostla a tento trend poklesu prodejů přetrvává. Takže, nutno konstatovat, že čísla sledujícím na Instagramu reflektují prodeje na e-shopu. Děkujeme za smysluplnou větu. Zabil si. Kdežto u žalovaného měla předmětná pomluva, opakovaná prohlášení a vyjádření efekt získání dalších fanoušků, včetně těch, kteří nově sledovali placená videa k podrobnostem, opět kauzy,
a kupovali brandingové zboží žalovaného. Cože lidi, reálně stoprocentní lež, protože já jsem v té době kauzy neprodával ani jeden produkt. No ale dobře, jestli v té době něco neprodával, to že jo, nevím, ale... Hero 100% Hero prodával. Hero, že jo, a to je v podstatě jako, ne vyloženě, asi, je to jako že brand, ale reálně... To by se museli vědět opět, jo, pokud tohle on to smazal teďka. Já vím, že on měl merch, žilá diva. Jo. Dobře, neměl si merch, ale vydělával si určitě na Hero. No a hele, a já jsem si třeba předplatil, že jo, to je Hero právě na ten jeden měsíc, abych si mohl udělat předem reakci. Přesně, no. Nějaký zjištění předtím, než tam bude mluvit nějaký hovna, které jsou, vole, jednoduše dokazatelné, než tak nejsou. A můžu vědět, jako, na jaké placené videa s podrobnostmi se dívali, když jsme se o tom nikdy nebavili. My to tady nemůžeme ukázat, to jejich ten content, ale minimálně jednou se o tom bavili, vole. Myslím si, že to na to bejtovali, že jo, na ten podcast. Já se sysou do fitka. My tam máme takový jedno fitko v Ostravě a vím, že do toho fitka, nebo nevěděl jsem to, ale už to vím, chodí jeden heterosexuální interpret, prostě s kterým jsem si zažil to svoje, takzvaně. A pak se bavili o ničem jiným. On tam vyprávěl tu historku, jako potkal. Jako potkal a potom, že teda něco měli. No, takže jedno, dvě videa jako potom, co to prasklo udělali. 100%, že? Před publikací pomluvy v médiích měl žalobce na solo koncertech plno s tím, že se stávalo, že další lidé z kapacitních důvodů nebyli vpuštěni. V současné době při solo koncertech žalobce pozoruje přibližně poloviční návštěvnost a jak majitelé klubů, tak i promotéři nejsou z tohoto stavu nadšení. Jakoby tohle všechno, co on tam ten jeho právník popisuje, to se reálně tak blbě dokazuje. No jako že dokazuje to, se to blbě, ale jako... Že za to může tady až, jo. Tak jako jasně, ale když reálně by ses potom podíval na to, kdy ty ztráty jakože... začaly a potom, když začala ta kauza, tak jako se, víš co, byla by fakt jako mega velká náhoda, kdyby najednou si lidi řekli, a Sergej už mě z nějakého neznámého důvodu nebaví. A najednou je tady kauza z toho, že jo. No jasně. Na koncertech lomeno shows, ve kterých žalobce vystupuje s dalšími interprety, se na jednom koncertě od srpna 2023 stalo, že na něj lidé pískali. On to má zapsané o mé v kalendářu. A je to chyba ta naše kupenky? A Sergej Marakuna, až to za to přece tisíc. Může se tady až naučit, vole, normálně vyjadřovat, když jako chce něco řešit? Nebo, vole, bude brečet furt? Jako já chápu, vypadá, že ho to jako baví teda tyhle ty věci vytahovat, no, a řešit. Ale zároveň, kámo, mně přijde, jako kdyby byl vnitru pořád takovej hrozně ublížený a, vole, vzteklej, vole. Já to řeknu veřejně, dobře. Nebudu říkat přesně, co jsme si říkali, ale prostě já jsem s ním konverzaci, potom co jsme měli takový ten menší bífeček mezi sebou, potom co mi říkal, že jsem uchyl a takhle. Myslím si, že jsme si vyříkali, já jsem říkal, hele, já to vidím jako biznis, já reaguju na to, co lidi zajímá. Jelikož ty se teďka řešíš a snažíš se, aby se jako řešil, tak nechápu ten problém, proč když já tebe řeším, tak se mnou jakože je musíš nazývat nějakým uchylem, že jsem tvoj obsest a takhle. Říkal, já jsem se sebe vyjádřil, říkám, dobrý, hele, jakože rozumím tomu. Ale opravdu mi přijde, že tady až je na jednu stranu chápe, že se to vydává peníze, a na druhou stranu je fakt jakoby naštvaný, když se řeší jeho chování a jak on to podává. Ta žalba fakt zní hloupě v některých bodech. Když někoho žalujete, zvlášť za pomluvy a tak dále, tak musíte být strašně specifický a blbě se dokáže, zvlášť v České republice. To není Amerika. A jak už jsem říkal, myslím si, že tady to bude spíš slovo proti slovu. Jo? A jako vyhrát takovouhle žalobu je strašně hard. Protože kdo byl na tom bytě, že jo? Byli to všichni, tady až vykámoši, a jakoby nikdo neví, co se reálně dělo. Nebo jakoby oni dva asi ví, ale my jako veřejnost, vole, si můžeme říkat, co chceme, asi nikdy pravdu nezjistíme, jak to bylo. Ale fakt mi přijde, záž tady, kámo, je strašně ironický, že říká, že Sergej se chová jako děcko a pak má tady ten jako zase záchvat. Poslední koncert v Praze odehrál dokonce, nebyl to vůbec dobrý a příjemný pocit a na každý další koncert žalobce vyjíždí s pocitem či očekávání. Hodně zobecnění, no, ty koncerty. Přičemž takové ztráty negativní situace žalobce nikdy publika před pomluvou, nechal bych se ty, ale OK, nezaznamenal. On chudák, oni na něj chudáka zapískali. Chápeš to? Tak jako nediv se, když děláš koncert v Praze. Protože tady jsou, vole, liberální, inteligentní lidi, vole, který, vole, ho mají za p***se, tak ještě aby ho nevypískali, vole, po tady situaci, vole, což se vůbec nemůžeme divit. Pamatujete si, jak vypískali Sugar Danny na Sugar Bombexu? Bo na nějaký jiný akci? Na Clashi to bylo. Na Clashi vypískali Sugar Danny. Chudinku vypískali. Kámo, tohle z toho, koho vypískali nebo nevypískali, mě to je asi jako... A teď jo, já právě proto to říkám, ale že to je to...
Jo, je to strašná blbost, jako tady to. Já souhlasím minimálně s tím, že měli to podat úplně jinak. Jakože ten právník se měl chytit za jinou notu a začít screenovat prostě reakční videa, reakční posty, TikToky, všechny tady ty věci a podat to z tady toho konce a ne z toho, že měl ztráty. Ty ztráty bych navázal potom, až bych dokázal, že to, co řekl Tadeáš, ovlivnilo veřejný mínění. A myslíš si, že to on v tom nemá? Jakože to není jako třeba nějaký. Zase, hele, je pravda, že oni se můžou vybírat jako čerepikovat, co v té žalobě je, protože já ji nemám před sebou, takže ti nemůžu říct. Ty řekneš fakt jako, že pomluvu, že si vymyslíš něco, to je jedna věc. Ale když se stane něco mezi dvěma lidma, to je těžký dokázat. Teďka prokazuj to, že se to stalo a ty prokáž, že se to nestalo. To je na tom to nejtěžší, že jo? Mm. On jako musí prokázat, že je to pomluva. A oni to podle mě vzali z toho konce, že to, co řekl Tadeáš, mu ublížilo peněžně. Finančně, no. Týpek, vole, je úplně ublížený. Tak představ si, vole, že ona by žalovala, že dostáři vybučili na stage. Ježiši, Danny od teďka se bojí chodit na klasa. To je celkem real, ale to je nepříjemný zážitek a vybučili na stage. To se ovšem před Clash of the Stars nestalo. A taky se to stalo v srpnu 2023. Ježišmarja. Pozor, pokud jde o peníze, úspěch a slávu, proč zmínil i ten úspěch a slávu, girl? Where is it? Tadeáši, let's be real. Shut the fuck up! Jakoby, jak dlouho je tady barakude? 10,5 nebo možná už 15 let, nebo jak dlouho to dělá, ty vole. Jakoby nemůžeš říct, že není úspěšný. Ten člověk je úspěšný. Jakoby ty seš taky úspěšný, ale come on. Hlavně, kámo, koho spíš lidi podcenějí reálně. I v tuhle tu chvíli, jo? Ty, jako, ty vole, sice má Sergej za sebou jako a furt se řeší tady tato věc, jako jo, a nějaký lidi, kteří teda poslouchají tuhle tu hudbu, jak jsou homofobní a jako kvůli tomu nebudou poslouchat, ale furt Sergej si vystavěl svoji kariéru na tom, že něco umí, vole, že je v něčem prostě dobrý, vole. Že i ten jeho projev, vole, ta jeho hudba prostě je trochu jiná prostě, než co jako i jiný interpreti tady v Česku dělají, vole. Vy máte podcast kontroverzní, vole. Tohle je ta bublina influencerská, že influenceři si vždycky myslí, že oni jsou jakoby nejvíc úspěšný, nejvíc zajímavý lidi. Jo, zvlášť tady Tadeáš, Sugar Danny a tak dále. Myslíš si to, Rady? Co znamená úspěšný, že jo? Co je definice úspěšného člověka? Pokud se tím dokáže živit, tak jsi podle mě úspěšný. Úspěšný je? To určitě no. A jestli jsi se sebou spokojený a jako baví tě to, co děláš, tak jsi úspěšný člověk, jako ve finále, víš. Jakože tohle to vytahování se, poměrování se čísel a nebo show business celkově a hudba a rap a hip-hop je úplně něco jiného, než dělat podcast a tady ty věci. Image v hudebním světě je velmi důležitá, zvláště v rapovém prostředí. Tím chtěl říct, jakože rapové prostředí je homofobní a statisticky. A čím větší lež se vysloví, tím větší negativní dopad to má a tím paradoxně více lidí této lži uvěří, což žalobce vnímá i jako jeho případ. Tady to nějak divně zní celý, ta jako... Dávají tomu labels už, jako začínají na Sergeje, jakože na, nebo celkově na žánr dávat, že to je homofobní, rasistický. Dobře, souhlasím s tím, že třeba můžeme generalizovat a říct, že hodně lidí a fanoušků a rapperů jsou homofobní. Jo, tohle je prostě známá věc, jak tady. Tak i v Americe, jo. Vemte si, když Lil Nas X se vyautoval, že jo, jaká obrovská jako smršť hejtu a všeho se na něj vyvalila. To samý tady, že no, jo. A lidi nezajímá, že to je pravda nebo to není pravda. To je prostě, tady se můžeme, jak říkám, je to slovo proti slovu. My asi reálně nikdy nezjistíme, jak to bylo. Mně přijde strašně vtipný, ale jako říkat rasistický, jakože a zároveň to trošičku spojou s barakudou. No. Nevím, jestli je barakuda úplně rasista, který, když byl v té Atlantě, že on byl prostě normálně no, s černochama, byl ve studiu a byl úplně v pohodě. Jo, že jenom jsem chtěl říct, že prostě tyhle ty jako lidi, kteří jsou homofobní nebo rasisti, tak se prostě najdou prostě v tom každém jako odvětví. A i u nás, tak třeba jako já občas pozoruju to, že když jsem udělal nějakou reakci na Tadeáše, tak reálně pár lidí jako přišlo na to video a já jako napsalo, jo, Tadeáš je, vole, hnusná, vole, to, jenom kvůli tomu, že to je Tadeáš prostě a že to je taky homosexuál prostě. Všude, vole, se tyhle cíly lidi najdou a nemyslím si, že jako je na místě přijít a říct, hip-hop scéna rovná se všichni homofobové, všichni no, rasisti, jasně, vole. No jasně, to vůbec. Jakubže hip-hop je teďka pop, co si budem. Poslouchá to většina mladých lidí, poslouchá buď to hip-hop nebo něco
hip-hop, pop a říkat, že všichni jsou homofobní a rasistický, je hloupý. Ano, jsou tam vokální lidi, kteří jsou. Jsou rapeři, kteří jsou vokálně proti tomu a kteří říkají takovýhle sračky. Jasně, ale to je jedno, hele. Poslechneme si, co tady řeknou ještě. Děcka, teďka je můj oblíbený bod celé žalby, nad kterým jsem se já a moje máma nasmáli tolik nocí normálně, že to možná i stálo za to celý ten proces, protože tohle je taková komedie. Negativní dopad do osobního života žalobce. Ženy, se kterými má žalobce milostný vztah, se opakovaně žalobce vyptávají na předmětnou aféru a žalobce musí opakovaně jako nějaká zaseklá gazeta opakovat, že nic na tom není pravda. Což není ideální start večera či předehry. Brá! To mě zajímá, jestli to je real. Já bych se nedivil, kdyby to bylo jako... Ty vole. Já jsem se na to tehdy vysrala. Já bych se na to taky zeptal. Prostě ne, mi to za to nestojí a je mi úplně užití, kolik kárů jsi měl v té hubě. A co? Co? Co se tady děje? Já jsem to nepochopil, já jsem ji neslyšel. Já jsem ji neslyšel. Já jsem se na to tehdy vysrala, bo... Prostě ne, mi to za to nestojí a je mi úplně užití, kolik kárů jsi měl. Jakože ona mohla spát s barakudou, tak ne, vyznělo? Jo, asi jí bavl. Tak asi děc. Gratuluju. Kámo, tohle je tak bizarní. Oni žijou fakt úplně v jiném světě, tyhle si lidi, kámo. To je jasný. To je tak kurevsky divný, kámo. Chceme se na to koukat dál? Jo, já to chci vidět, jako minimálně. On se s každou babou baví, jak prostě s takovou úplně vypikovanou šapkou z Ostravy. A já už jsem si, víš co, já tam třeba seděla, už jsem byla jako... Chlape, tak co budem dělat? Já tady hraju, že jsou blbá, a ty tady hraješ, že jsi chytrý, tak co tady si povíme? Chápeš, jako tak co už. Veškerý tlak z médií a okolí na žalobce měl negativní vliv i na psychiku žalobce, má častěji chmurné až depresivní nálady. A na, a na mě to nemělo žádný vliv, to, že mi tam vole 70 tisíc vole heterosexuálních vole 15 těch followerů, píše, že se jdou zavraždit a se jdou zabít, protože jsem urazil tady nějakýho vole mačamena, což jsem ani nevole zase řekl, jak to bylo. A pokud vole si přijdeš, tak shame, že tady někomu se takový špéro, tak to dobít nedělej ty čku. A on tady bude se vydat chudáčka, on je 32-letej chlap dospělej, vole. A bude tady, vole, strašně vilinizovat 19-letýho, nebo sorry, dneska mi už je 20, ale v těmi nebo 19, 20-letýho kluka. Zase jsme u věku, kámo. Já nevím, jo, ale jako je dospělej, no je dospělej. Dělá už pár let tyhle ty věci, jako mě by už, vole, tak nějak chápat, co je už tak nějak za tou hranou, víš co? Ale on to dělá jako, skválně. Jo, to jo, ale pak ať se, vole, nediví. Ať potom není jako, že mě 19, kámo, a 30-letý týpek se ke mně chce vyjadřovat, kámo, že já jsem no, něco jasně. Řekl, víš co, to je jako... Takhle, jako myslím si, že to mělo dopad negativní na oba dva lidi, jo. To vlastně není jenom o Barakudovi, ale jako, sorry, kdo to tady řešil nejvíc, kdo tady řval, kdo o tom dělal tisíc storíček, to, že jste lákali na svoje Hero Hero nebo na svoje podcasty. Oni vlastně dávali ty storíčka, že ve čtvrtek video... No jasně. A jo, vlastně. Tadlačuji do telefonu. Kam jdu, stoupnu se na ten pás, ohlínu se a on 10 cm vedle mě těch schody. A já. Tohle to jako je business a přijde mi strašně vtipný, že jakoby Tadeáš tady hraje, že je taky chudinka. Jako já chápu, že to musel být hrozný a třeba se bál, že se mu něco stane. Jo, ale jakoby buďme real, ty se vždycky stavíš do té pozice, kdy začínáš nejvíc hulákat, nejvíc kopat kolem sebe, potom co uděláš nějaký drama a potom co se k tomu vyjadřuješ tisíckrát. A já souhlasím s tím, že jsou lidi, kteří mají dementní komentáře a mají hloupý poznámky na tebe a vyhrožujou ti. To je jasný. Ale tohle to internet, prostě tohle to lidi dělají. Bohužel takový lidi jsou a když je někdo anonymní, tak si myslí, že jako se mu nemůže nic stát. Hlavně, jako máte podcast, který se jmenuje Kontroverzní. Ale kámo, to už se, mně přijde, že my se fakt točíme pořád no, točíme, v tom samém. To už je jako... že jo, je to pravda, vlastně, chceš být kontroverzní, tak jako se musíš s tou reakcí počítat. Zvlášť, když vezmeš... Žiješ v podstatě z toho, víš co. To je jedna věc. A druhá věc je, když si vezmeš pořád nějaký jako jméno do huby, který jako, co si budeme, jako Barakudu poslouchá dost lidí. A je známý a asi má nějaký skalní fanoušky, které jsou prostě trošku crazy. To jsou, ale jako... Jenom rychle... Je to hnusný, ale tohle je realita internetu. Jako Sergej Barakuda má 258 tisíc jako měsíčních posluchačů na Spotify a to je jenom Spotify, že jo? No. Pan velký mafián, vole, Sergej Dealer, tady bude zpívat chudinku z depresí a holky s ním nechtějí spát. On by hlavně si mohl třeba popřemýšlet nad tím, jak velké chmurné až depresivní nálady způsobuje mladým holkám, které třeba jako já se vyspaly v životě s jedním člověkem
A on jim tam mluví, jak by jim lízal prdel a tady ty uchylácké věci, když mu říkám ne, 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 a strkám jazyk do krku a tady ty věci. To se mi trošku nelíbilo, to taky mi to jako trošku nasralo. No. Takže oni vlastně začínají vytahovat úplně najednou nový věci, které zase nevíme, jestli se staly nebo ne, ale prostě jako řeknou to tady, protože proč sakra ne. Tak to budu nám co říct. Zase, jestli je to pravda, není to pravda, I don't know. To těžce nese, že si značná část běžných lidí zřejmě ani do budoucna nebudou spojovat jako s hudebníkem a raperem, ale jako s gejem nebo z nějaké smyšlené kauzy. Super slovo použijem. Jak ofenzivně jen tato věta do píče? Jak tohle, vole, můžeš napsat do žaloby, že ti hamba nefackuje, ty prase zasraný. Ty seš malej využívá, vole, tady nějaký trans, girlies a gay, protože vím, že já jsem určitě nebyl první, vole, komu se takoval péro. Očivně 100% hetero chlap nebudeš, vole. Neříkám tady, že jestli je to, vole, Sergej B, nebo Sergej gay. Ta věta homofobní jako lehce byla. No jasně, samozřejmě. Já si myslím, že tam je to myšlený tak, že je to tam napsaný tak, je to napsaný tady, že jo. Jako Sergej B. Jo, že tam bude gay, protože jo. Tohle už není poprvé, co jakoby dávají na jeho jméno ty slavní hříčky, že jo. No jasně, no. Takže jakoby zase buďme real, tady to máš napsaný takhle. A nebylo to poprvé. A ještě k tomu si z toho dělal sranu na storyčkách a několikrát si pozměnil jméno tak, aby to znělo tak, jak to znělo, že jo. Pokud je někdo ve svém privátním životě homosexuál, nebo bi, nebo pansexuál, nebo jakýkoliv sexuál, co tobě dává právo toho člověka vyautovat? Já chápu, že s ním máš nějaký konflikt. Zase jo, stavíš se prostě do takového jakoby, já za sebe hrdinu prostě, který tady vyautoval člověka, protože to je správná věc, protože on využívá ty lidi. Přijde mi to strašně ridiculous. A že dneska určitě poprvé péro. A jaký, ale jako, jaký využívá? Zase víš co? Asi jako... Prostě. Že se s nima prostě vyspal? No. Ale tak to není jenom, že by... Kdyby reálně, když už jsme teda, jako, když by reálně on někoho využíval, tak podle mě by ten člověk neměl zaškatulkovaný ženy. Tak, ty jsou tady. A trans lidi, kámo, gejové, tady ty mám na, ty já využiju, kámo, jenom k tomu, abych s nima měl sex, vole, víš co? Hele, zase, tohle to, bavit se o tom, kdo s kým spál, kolikrát, a jak s ním spí a jak se s lidma baví, tohle to komentovat mi přijde blbý, protože já to nevím. Jo. Tak jako jasně, jenom... Já nevím, jak to reálně je, jenom mi přijde strašně hloupý, pokud je tohle všechno pravda, že ze sebe dělá hrdinu a morální autoritu na to, kdy někde psal nějaký homofobní sračky Sergej. Dobrý, s tím souhlasím, pojďme se o tom bavit. Ale vyautovat někoho je úplně něco jiného. Pokud je to zase pravda. A pokud to není pravda, tak je to ještě horší. A děláš úplně jako něco crazy, že jo? Teďka jak ten člověk se má bránit, protože, jak říkám opět, dokáž, že se něco nestalo. Ten je tom to nejtěžší, že jo? Já neříkám, že Sergej B. je nějaký super člověk. Kámo, každej, jakoby, já osobně zase tak moc dobře neznám. Párkrát jsme si třeba napsali na Instagramu, Tomáš se s ním potkal. Přijde mi, že tady dělají věci, které mě, pokud oni jsou tady chtějí být morální autority a tak dále, by mě nepřišli v pohodě. Kdybych já byl v té situaci, že by se třeba, já bych se vyspal s Tadeášem a teďka on by mě outnul a nechci, abych byl vyoutovaný. No jasně no. Tak to samozřejmě, že to změní úplně celou, jakože fakt, pořád, jsme v České republice, kde ta homofobie je. On to moc dobře ví a teďka ho vyoutuje. A děláš ze Sergeje chudáčka. Ne kámo, tady nejde ani o Sergeje, tady jako jde o kohokoliv jinýho. Kolikrát jste vy se bavili o jiných lidech, který on říkal, že měl nějaký chodil s někým, kdo jakoby nebyl úplně out a nebude říkat jeho jméno, že by to bylo jakoby ho vyoutovat. Ale teďka to udělá veřejně Sergejovi. Jo? Přijde mi to strašně pokrytecký. Počet odběratelů podcastu prochází standardními výkyvy epizodu od epizody od cca 3000 do 5000 odběratelů. A dekala mi 2,5 a bych to dal zpátky na ty 3 lidi, takže jdete, odběr! A teďka to potvrdil, že to zase na to láká, že na to drama. Ale myslím si, že tam byl určitě nějaký nárůst. No to ty vole určitě, jako říct, jasně, že nějaký výkyvy, že jo, prostě tam to jsou a lidi prostě to chvíli zajímá, pak vole, už je to nebaví, jdou do prdele a přijdou noví lidi, že jo. Ale prostě už jenom tím, že prostě jejich podcast je hlavně o tom, že se zaměřují prostě na jako kauzy, tak vole je přece vole jasný a je to jednom logický, že
nějaký lidi nebo spousta lidí, tak na ten váš podcast šlo i díky týhletý jako jo, kauze jo. A potom hned třeba zase odešli, vole, že jo, protože jsou to výkyvy, které se dějou jako normálně. Já jsem byl z těch, jeden z těch lidí. No já zde. Taky, že jo. No. No dobrý, tak to už jsou dva lidi pro vás navíc, vole. Při stanovení výše nemajetkové újmy žalobce vycházel zejména z hlediska závažnosti a intenzity blízkosti a rozsahu zásahu do práv náležejících do takzvané intimní sféry soukromého života jednotlivce a dále zejména do hudební kariéry a i image žalobce a s tím související tvorby. Spolupráci s jinými hudebníky a hudební profesní život žalobce jako celek. Děcka, já bych teďka řekl jednu velice důležitou informaci. Já jsem si říkal, protože v tom dokumentu půlka těch věcí nebyla a bylo tam jenom takové jako doplnění těch infošek. A bylo to z toho důvodu, že teďka jsme řešili doplnění žaloby, protože oni poslali žalobu a soud to vrátil zpátky, že tam nejsou žádné důkazy, že to není dost odůvodněné a že potřebují doplnit. A tohle bylo teda to doplnění, které bylo úplně ohovně. Prokázat tohle to všechno, co bylo v té žalobě, kterou poslal. Já si myslím, že z části to bylo taktický, aby se o tom dál nemluvilo, to, že jo? To asi jo, no. 100% to bylo část toho. A druhá věc je to prokázání. Prokázat tohle to všechno. E-shopy, na koncerty a svůj osobní život. To by tam musel poslat tolik lidí a ukázat reálně čísla, jaký to bylo předtím. Když to bylo potom, a to se strašně blbě dokazuje, že to byla právě ta příčina, byl Tadeáš, nebo to, co říkal v médiích a tak dále, je strašně hard. Jakoby je pravda, že ty první věci teda nevytáhl Tadeáš, to je určitě pravda, ale jak se to k těm lidem dostalo, to už se jako taky nedozvíme, což je právě ono, že jo, tady už se bavíme o věci, které my jako veřejnost nemůžeme reálně vědět. To už je mezi těma lidma. Nikdo neví, kdo to tady až řekl, nebo Sugar Danny to někomu řekla, nebo dalších jeho x kamarádů, že jo? Nebo lidi, co tam byli na tom bytě. Takže jako, a teďka, prokaž ještě něco, že se stalo, nebo se to nestalo. Jo, že ty jsi s ní neměl sex v té žalobě, nebo nějaký poměr, strašně hard. Strašně hard. A proto stáhl tu žalobu, že jo? To je jasný. A ta odpověď je prostě logická a to teda šlo právník jako dává dobrý argumenty na to, že tak to teďka prokáže, protože ví, že to je tak strašně hard, proto byla stažená ta žaloba. Ta odpověď jeho právníka dává smysl, je jasný, že by tu žalobu nevyhráli, zase, jak říkám, je to slovo proti slovu, jo. To, že stáhl žalobu, neznamená, že tady Tadeáš má pravdu, jenom je strašně velká pravděpodobnost, že by prohráli, protože dokázat a prokázat 100%, co bylo v té jeho původní žalobě, je sakra hard. A jakoby pomluvy a tady ty další věci, takže by tam musel zatáhnout všechny lidi, kteří se o tom bavili, všechny lidi, kteří to roznesli, to by bylo nemožné v podstatě. To už je, jakoby, to je strašně nerealistický. Nejsme tady v Americe, kde se trošičku jedná o jinou situaci než u nás, takže nevím, no. Z toho hlediska, jak už jsem říkal, že se tady teďka Tadeáš staví do nějakého morální autority nebo hrdiny, které jako tady expouzuje no, lidi. To ještě, když tak zmínit ty hlasovky, no, on, že tam je to spíš, tam si myslím, že to víc právě vyniká, jde to víc tam... Já to nemůžu pustit, ale prostě... To ne, jakoby, ale jako říct to. Dobře, on říká, že nelituje toho, že ho expouznu, nebo jako, že tohle všechno vytáhnu. Že to vůbec nelituje, že jeho štve chování barakury a toho, co dělal. A že z něj tady všichni děláme chudáka. Já bych na to měl odpověď. Prosím tě, zamysli se, jenom na chvíli, odpoutej se od toho, kdo seš ty a kdo je barakuda. A kdyby se tohle stalo někomu jinému, tak by si jako, podle mě, taky úplně čuměl, říkal si, tohle to úplně není asi adekvátní chování, jo, a to je, jestli je to pravda nebo ne, to už je úplně jedno, protože teď už ta představa, to, co si všechno vytáhnul, změnila úplně představu o barakudovi, že jo, a jeho, o jeho méně, ještě si z toho děláte srandu jako tady, takže mi přijde strašně zvláštní, jak se s tomu postavil, a že toho, nelituješ toho, je mu to uprdele a staví se zase jako za tou hrdinu, to mě strašně vysídá. Hlavně ze začátku, že jo, vůbec to... Když bychom si ty videa pustili, že jo, od začátku, ty jejich první, tak tam není ani náznak toho, že bych se chtěl někoho zastávat, že chci někomu pomoct, že chci dokázat, že tenhle ten člověk je špatný a dávejte si na něj pozor, lidi, já ukážu, co je to za člověka. Náznak tohle z toho, že bych chtěl někomu pomoct, tam nikde nebyl. To prostě přišlo tak nějak jakože až teď, no. Přirozeně prostě nějaký ten vývoj, jakože si furt snaží nějak jako nechat si nějaký otevřený jako vrátka nebo něco jako chránit si lehce prdel. Ale jakože třeba tak není. Třeba to vidíme teďka, třeba
v jeho hlavě to vidí on jinak, jo. Ale co jsme viděli veřejně, to vůbec nevypadalo, že tady je nějaké jako morální autorita na tady to. Vůbec. Vůbec. Buďme jako real. Jeho kariéra, i když on říká, že ne, ale je tomu tak, stojí na tom, že vytváří jako problémy a kauzy. Jo, to, a ten rok, kolik měl kauzy jenom za ten rok, jako víš, co myslím. A přijde mi strašně zvláštní tady hrát, že my nic, my jsme to nezmínili na tom Hero Hero. Tak prostě. A teďka se nekoukám chvíli, kde je, ne? A píšu Silvie, ty vole, to je konec. A teďka ona viděla, kde je a že je furt na těch schodech, ale to nějak nevnímal. A ty schody byly jakoby přední. Chápeš, jak chodíš po těch schodech. A ona, nože velké schodů jsou dva volný pásy, že tam můžeme jít jako spolu. Já asi sádej jsme od sebe, jsme sádej 10 metrů od sebe na každém jiném pásu. A já, OK, tam načuji do telefonu, nekoukám kam jdu, stoupnu se na ten pás, ohlínu se a on 10 cm vedle mě na těch schodech. A já. Já vím, že se k tomu vyjadřujeme strašně pozdě, nebo se na to koukáme strašně pozdě, ale přijde mi to strašně vtipný, jak tohle to bylo celý podaný. Já děkuju, že jsem se na to mohl podívat tady s tebou. Takže vlastně děkujem, že jo, jsme mohli vlastně chvíli vypnout. Můžeme říct, že půjdeme spolu na Clash of the Stars a potkáme se tam právě s Sugardiny a Tadeášem, takže to bude strašná sranda. Gang, těšíme se. Těšíme se. Tak díky moc, dejte like if you like a napište nám nějaký hezký komentář. Čus, bus, autobus. Ahoj.